Dobrý den, já vás tady všechny vítám. Já jsem jmenuji Hassan, ten můj projev bude trošku rozsáhlejší. Začnu tím, moje maminka je Češka, můj otec pocházel ze severního Sudánu a od malička si mě pletli s Romem, takže moc dobře vím, jaký to je, když se tady v České republice narodíte jako Rom. Já vám něco řeknu. Já jsem po mamince pochytil výtvarný talent, takže když jsem malý, tak jsem kreslil po chodníku. A moje taková jedna z nejstarších vzpomínek je, že si takhle kreslím na chodníku a přijde ke mně pán a povídá, hele, víte, kde vy cikáni skončíte? A učil mě tam čmárat hákový kříž na chodník, jo. To je, když by byly 4 roky. Pokročím se dál. V nějakých 20 rokách jsem dělal obchodního zástupce. 99. 98. rok. Po roce jsem se vracel ze srazu obchodních nástupců. Vyběhnu, dva náckové, white power náckové, honili mě zabodnutej kudla v zádech 8 cm. 1 cm od ledviny. Já vám něco řeknu, se všema důkazama, s důkazama, že ten člověk se přiznal, to soudkyně smetla ze stolu. Já tady jako největší problém nevidím úplně tyhle rasistický okopávače, který vám každý den zepříjemňují život. To jsou chudáci, to jsou frustráti. Já tady největší problém vidím policii a soudnictví, který je bílý, a bílý soudnictví pomáhá bílým pachatelům. Já to tady řeknu na to, že opravdu už toho fakt mám dost. Já bych vám chtěl říct třetí příklad, čtvrtý příklad a pak se vrátím obloukem k té Americe. Třetí příklad, co se mi stal, říkám tady na rovinu, nejsem žádný svatoušek. V roce 2013 jsem jel tramvají na černo. Přivolaným policistům, když je chytil revizor, jsem utek. Je to lumpárna, uznávám to. Udělal jsem lumpárnu. Je to trestný čin? Není. Je to přestupek. Já jsem utek, ten revizor mě chytil ve křoví, dokopal mě. Jako novinář tehdy, začínající, jsem už tenkrát měl diktafon. Měl jsem ho za play, měl jsem ho v kapse. Všechno nahraný. Jak mě kope, jak mi rasisticky nadává do cigošů, smradlavejch a podobně. Policajti na to koukali. Jeden policajt se mě zakleknul, stejně jako George Floyda. A požádal svého nadřízeného, jestli mi má nasíkat kase do očí. Chtěl bych říct tu věc, že jsem tam ležel a jakmile zjistili, že tam mám diktafon, tak mi ho ten revizor před nima šlohnul. Loupežní převádění, předával se s tím asi 10 sekund, 20 sekund o diktafon. Jedná se o další věc. Ty policajti před jejich zrakama byli mi promazávanými dva V-čkový mobily tenkrát, protože si myslel, že to všechno nahrál. Já jsem, pak mě odvezli do celý předmětního zadržení, tam mě vhodili, nebudu zmiňovat, byl jsem zmalovaný, měl jsem moncla. A jedná se o to, že přišla sestřička, přišel doktor. Víte, co povídá sestřička a víte, co povídá doktor? Kvůli čemu jsem se vlastně jezdili? Oni vidějí člověka, který je zmalovaný, který má monokl. A normálně řeknou, kvůli tomu úkolu, že jsme se vlastně jezdili, teď bude stejně. Já něco řeknu. Druhý den jsem si na hradu svého známého šel stěžovat. Blbec. Na GIPS, na generální inspekci bezpečnostních sborů. Víte, co udělá? Ta se zachovala absolutně hanebně. Podala pro mě jiný koštěle policajti. Si všechno svědčili ve svůj prospěch, protože v opačném případě by byli stíhaný za trestný čin porušení pravomoci veřejného činitele. Tak se jedná o to, že GIPS na mě dala podnětí pro trestný čin křivého obvinění nejtěžšího sankce a já jsem šel za to do vězení, kde jsem byl odsouzený na 3 roky. Já jsem dostal 11 tisíců odstresního vězení. Kvůli tomu, že 3 bílí policajti, a mohli být jakýkoliv, já říkám bílí policajti v tomhle případě, si kreli záda. To je moje odstresná zkušenost s českou policií. Budu pokračovat ještě čtvrtým případem, pak se vrážím jinam. Nebudu se tady jenom litovat. Chci říct tuhle věc. Omlouvám se, že jsem trošku emocnější. Jedná se o to, že před dvouma rokama jsem měl horečku. Měl jsem horečku, vycházím se ven z baráku a vlastně šel jsem do české restaurace s notebookem, vracím se zpátky, byla docela zima, běžím zpátky domů. Před mým barákem, kde bydlím, tady na Praze 6, policejní kontrola, přijedou policajti. Ukaž, tykačka, to je u nich samozřejmost, komukoliv, no, oni jsou na to zvyklí, že vám můžou tykat. Na tohle jsou zvyklí, já něco řeknu. Tykačka, začnu dotykačkou, to je první. V životě si nikdo nenechte tykat od policajtů. Druhá, chtěl bych vám k tomu říct tuhle věc. Kontrola, chtěli bychom vidět vaše doklady. Já říkám, však jsem před barákem, dojdu si před barák. Tady přímo před vezma. Oni říkají, ne, chceme vidět vaše doklady. Já jim říkám, asi je nemám. Šáhnu si do kožený bundy, víte, co následovalo? Ti policajti se mnou sekli vozem,
sekrého zrada, že jsem letěl na čelo. Ty fotky mám, klidně komukoli ukážu. Myslím, že tady zelátory jsem ukazoval. Jedná se o to, že jsem mu sekrý. Ty sivoši zasraný, ukaž, že máš nohy. Prohledávka celý kapes. A komu si šlo na notebook, to je u nich normální chování, neříkám u všech. Nechci tady popouzet proti policajtům, ale říkám u velké části policajtů je tohle braný něco jako naprosto normálního. Chtěl bych říct tu věc, že v téhle době tady v České republice, pokud máte vaši barvu pleti, tak se setkáte s takovými věcma, jako jsou každodenní prohlídky v supermarketech. Jestli si tam neuděláte pořádek, budete prohlávaný. Setkáte se s fakt věcma, ta nejposlednější je, ale bohužel hodně razadní, co jsem zaregistroval v poslední době a co mě hodně rozčililo. Jako jsem fotograf, tak já jsem tady vlastně, jak byla naposled před jedním týdnem demonstrace, Black Lives Matter, tak jsem vlastně napotil afroameričana nebo černocha vlastně před vlastně americkou ambasádou. Byl rozlomený, když se choval slušně, nic nedělal, umí pěti jazykama. A tyhle frustráti, na internetu, na mým faroškovským Facebooku posílají na stromy, mluví o nich, že to opice, posílají ho na palmy a podobně provoval, kde to žijeme, jakým světě to žijeme a oni se domáhají nějaký svobody projevu. Jaká svoboda projevu, prosím vás, pan bývalý, pan zakládající člen ODS, Petr Paušinský to komentoval, že by si pan ředitel zoologický zahrady měl zkontrolovat klece s primáty. Pan Jurečka, to je potřesný tohle. Pan Jurečka na něj dal trestní oznámení a už se to řeší dneska o další věci. Já bych chtěl říct, nechci tady zdržovat, ale my se tomuhle musíme postavit. Každý z nás se tomuhle musíme postavit. Nechci si stát na hlavu. Nenechte si stát na hlavu, začne to tykat škama, nenechte se prohlížet v supermarketech, když v supermarketech vám někdo přijde a bude se snažit vás prohlížet, bezdůvodně samozřejmě, počkám, že vám slušně, jedná se o to, že odmítněte a trvejte na zavolání policie. A co mě tak pokudilo, je, že tady si hrstka frustrátů, které jsou neúspěšný. Fakt neúspěšný, nemá cenu se s nima zabývat a psát o nich. Tím uděláme maximálně jenom reklamu. Zabývá tím, že o tomhle Černochovi oni mu nesáhají ani po kolena. Ten člověk umí pěti jazykama umí. Oni umí jenom česky. Oni mi nadovolí nejvíc v Chorvatsku. Nosí položky, doma nosí položky v sadálek. A tyhle lidi mají tu nehodnáctou drzost! Napsat o Černochovi, že to opice, jenom můj nejhorší profese jako uklízeči, kde v sobě vůbec berou trzost, napsat o klukovi, který tady studuje univerzitu, že by se měl vrátit na strom a podobné věci. Vanda z hodně dneska leje na Twitteru urážky od ráda, já jsem fakt nasraný, já fakt se zlobím. Takže já bych chtěl říct jednu věc, já jsem si na závěr třeba nějaký větší překvapko. Ono tady hodně pršelo, víte. Celý den tady hodně pršelo. A já jsem při svý příležitosti dostal dárek. To tak před těma rokama, když byli ještě před volbama s Trumpem, vlastně, když bylo kampaň za zvolení Trumpa, aby byl vlastně prezident, jsem dostal takový dárek. A já to tričko vlastně na celý ty 4 roky ani jednou nepoužím. Ale ono dneska pršelo, víte, a ono se mi dneska hodilo, já jsem se tím odšel objektiv, ale ono se hodí ještě u jinému. Tady je tričko s Trumpem, já vám takhle ukážu. A víte, k čemu se hodí? To tričko s Trumpem! Se na to hodí, protože tady tohle vyvolává a rozvíchává rasu. Nic neníčit, žádný vstupy neníčit, a chtěl bych tomuto vyzvat. Jděte se krásně, co jsem vám.